Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážená paní ministryně, zahajuji 77. schůzi Poslanecké sněmovny, všechny vás vítám, přeji dobré odpoledne. Aby byla zaznamenána naše účast, nejprve vás všechny odhlásím a prosím, abyste se přihlásili svými identifikačními kartami, případně mi oznámili, kdo žádá o vydání karty náhradní. Jinak pro vydání náhradních karet, případně omluvy, platí ty, co byly načteny i pro 75. schůzi. Tuto schůzi, tedy 77., svolal předseda Poslanecké sněmovny v návaznosti na paragraf 99 zákona o jednacím řádu Poslanecké sněmovny, podle něhož vyhlásil stav legislativní nouze. Pozvánka vám byla rozeslána elektronickou poštou dne 7. prosince. Nyní bychom měli přistoupit k určení dvou ověřovatelů této schůze. Navrhuji, abychom určili poslance Jana Čižinského a Tomáše Vymazala, pokud jsou přítomni. A musím s tímto návrhem posečkat, než bude dostatečná přítomnost v sále, abychom o tomto návrhu mohli hlasovat. Takže vás ještě jednou všechny požádám, abyste se přihlásili svými identifikačními kartami. Tak, v tuto chvíli nemáme dostatečný počet na tom, abychom mohli odhlasovat ověřovatele. Já ještě svolám kolegy do sálu. A pokud se nám počet nenaplní, budu nucen vyhlásit přestávku. Tak, nevypadá to, že by nás byl dostatečný počet, ještě přicházejí někteří poslanci, nicméně do potřebného kvora 67. A, výborně, tak poprosím příchozí, aby se přihlásili svými kartami, abychom dosáhli kvora a mohli odhlasovat ověřovatele této schůze. Ještě nám stále 5 kolegů chybí. Takže já budu muset vyhlásit přestávku do 14.35 a pokud se do té chvíle neshromáždí, jeden nestačí. I když paní ministryni samozřejmě rád vidím. Takže já vyhlašuji přestávku do 14.38 a pokud v tu chvíli nebude dostatečné kvorum, tak budu nucen schůzi přerušit. Děkuji.
Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážená paní ministryně, budeme pokračovat ve schůzi tam, kde jsem ji přerušil kvůli nedostatečnému počtu, tedy před hlasováním o ověřovatelích této schůze. Zopakuji, že jsem navrhnul, abychom určili poslance Jana Čižinského a poslance Tomáše Vymazala ověřovateli této schůze. Ještě jednou se zeptám, jestli náhodou nemá někdo jiný návrh, ale nepředpokládám, že by tomu tak bylo, takže já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tyto jména ověřovatelů, jestli je někdo proti. Není tomu tak, já vám děkuji. V tomto hlasování číslo 1 nás nakonec bylo přihlášeno 81, pro 76, proti nikdo. Já vám děkuji, konstatuji, že jsme ověřovateli 77. schůze určili poslance Jana Čižinského a poslance Tomáše Vymazala. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, dnes 17. listopadu tohoto roku předseda Poslanecké sněmovny svým rozhodnutím číslo 81 na základě návrhu vlády vyhlásil legislativní stav nouze, nebo stav legislativní nouze, jsem přesný. Vláda v souvislosti s vyhlášením stavu legislativní nouze požádala, aby následující sněmovní tisk, který schválila a předložila do Poslanecké sněmovny, byl projednán ve zkráceném jednání podle paragrafu 99 odstavce 2 zákona o jednacím řádu Poslanecké sněmovny. Jedná se o vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 191/2020 sbírky o některých opatřeních ke zmírnění dopadů epidemie koronaviru SARS-CoV-2 na osoby účastnící se soudního řízení, poškozené oběti trestných činů a právnické osoby a o změně insolvenčního zákona a občanského soudního řádu ve znění zákona číslo 460/2020 sbírky, jedná se o sněmovní tisk 1112 ve zkráceném jednání. Předseda Poslanecké sněmovny svým rozhodnutím číslo 86 rozhodl o projednání tohoto vládního návrhu ve zkráceném jednání a přikázal sněmovní tisk 1112 ústavně právnímu výboru k projednání a stanovil mu nepřekročitelnou lhůtu pro předložení usnesení do 10. prosince 2020 do 13 hodin. Vážené kolegyně, vážení kolegové, v souvislosti s podle paragrafu 99 odstavce 4 jednacího řádu Poslanecké sněmovny máme ve stavu legislativní nouze před projednáním návrhu pořadu posoudit, zda stav legislativní nouze trvá. Takže já otevírám rozpravu k tomu, zda stav legislativní nouze trvá. Ptám se, jestli se někdo hlásí k tomuto. Do rozpravy nikoho nevidím. Rozpravu tedy končím a přikročíme k hlasování. Já přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna potvrzuje trvání stavu legislativní nouze. O tom nyní tedy budeme hlasovat. Já zahajuji hlasování číslo 2. Ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Já vám děkuji. V hlasování číslo 2 je přihlášeno 86 poslanců a poslankyň, pro 85, proti nikdo. Konstatuji, že návrh byl schválen. Nyní přistoupíme ke stanovení pořadu 77. schůze, jehož návrh je uveden na pozvánce. A prosím, aby se vyjádřili někteří, pokud chtějí změnit návrh pořadu, tak jak je uveden na pozvánce, ale nikoho nevidím, že by se k tomuto hlásil, takže uzavírám rozpravu a možnost návrhu změn a budeme tedy hlasovat o pořadu schůze, tak jak byl předložen na pozvánce, kde je tam ten jeden jediný bod, já to nebudu znovu číst. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro navržený pořad schůze. Kdo je proti? Já vám děkuji. V hlasování číslo 3 je nás přihlášeno 86, pro 82, proti nikdo. Konstatuji, že pořad schůze, tak jak byl předložen na pozvánce, byl schválen.
Já vám děkuji a posuneme se tedy před bod 1 schváleného pořadu, což je vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 191/2020 Sb., o některých opatřeních ke zmírnění dopadů epidemie koronaviru SARS-CoV-2 na osoby účastnící se soudního řízení poškozené, oběti trestných činů a právnické osoby a o změně insolvenčního zákona a občanského soudního řádu ve znění zákona číslo 460/2020 Sb., což je sněmovní tisk 1112, jsme ve zkráceném jednání. Předtím, než ho začneme projednávat, bychom podle paragrafu 99 odstavce 5 měli posoudit, zda jsou podmínky pro projednání zmíněného návrhu ve zkráceném jednání. Já tedy k tomuto otevírám rozpravu, abychom posoudili, jestli jsou podmínky pro projednání ve zkráceném stavu. Vidím, že do rozpravy se nikdo nehlásí, takže rozpravu končím a přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna konstatuje, že nadále existují podmínky pro projednání vládního návrhu zákona, kterým se mění zákon číslo 191/2020 sbírky o některých opatřeních ke zmírnění dopadů epidemie koronaviru SARS-CoV-2 na osoby účastnící se soudního řízení, poškozené, oběti trestních činů a právnické osoby a o změně insolvenčního zákona a občanského soudního řádu ve znění zákona číslo 460/2020 sbírky na sněmovní tisk 1112 ve zkráceném jednání. O tom tedy budeme hlasovat. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Já vám děkuji. V hlasování číslo 4 je přihlášeno 86 poslanců a poslankyň. Pro 82, proti nikdo. Konstatuji, že návrh usnesení byl schválen. A já tedy nyní otevírám tento první bod a již nebudu po čtvrté číst, jak se jmenuje, a požádám, aby předložený návrh uvedla ministryně spravedlnosti Marie Benešová. Prosím, ujměte se slova. Děkuji za slovo. Já budu velmi stručná. Jedná se o návrh, který tady už jednou byl a v podstatě se jedná o prodloužení toho stavu, tak jak trvá vlastně epidemie v současné době. Navrhujeme to tedy ve smyslu paragrafu 99 jednacího řádu a navrhovaná novela prodlouží existující možnost orgánů všech právnických osob rozhodovat s využitím techniky. To znamená nikoli jenom mimo zasedání a v písemné formě, tedy nikoli prezenčně. A potřebujeme to proto, aby mohly právnické osoby jednat i v době koronakrize. A jedná se zejména o obchodní společnosti, bytová družstva, vlastníci jednotek a tak dále, kteří tedy velmi, velmi o to stojí a chtějí, aby tedy mohli takto jednat. Navrhuje se prodloužit možnost orgánů těchto právnických osob rozhodovat s využitím technických prostředků anebo mimo zasedání v písemné formě do 30.6.2021, kdy je předpoklad asi tak odhad, že teda bude ta krize trvat zdravotní. ÚPV projednal teda tento návrh na schůzi 9.12. tohoto roku a bylo jednomyslně doporučeno ho schválit, tak prosím i o vaši podporu a požaduju teda, aby návrh byl schválen. Děkuji za pozornost. Děkuji. Ústavně právní výbor, jemuž byl vládní návrh zákona přikázán rozhodnutím předsedy, jej projednal a přijal usnesení, které vám bylo doručeno jako sněmovní tisk 1112/1. Nyní prosím, aby se slova ujal zpravodaj ústavně právního výboru, předseda pan poslanec Marek Benda, informoval nás o projednání tohoto návrhu ve výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnil. Prosím. Vážený pane místopředsedo, vážená paní ministryně,
Velmi stručně, ústavně-právní výbor včera na základě pověření pana předsedy projednal tento tisk, nedoporučil k němu přijmout žádné pozměňovací návrhy a navrhl takové ty standardní procesy, jako že má probíhat obecná i podrobná rozprava, která myslím, že bude bez žádných přihlášených, ale přesto probíhat má, a že se má jednat o všech částech zákona zvlášť. Současně říkám k tomu, co tady řekla paní ministryně, ano, je to ustanovení, které je potřebné, zejména proto, že opravdu dnes není možné některé typy orgánů svolávat prezenčním způsobem díky vládním zákazům a příkazům. Současně naprosto chápu, že celá řada právnických osob nechce přistupovat na jiný než prezenční způsob. Já ho pokládám po zkušenostech posledních měsíců také za velmi, velmi problematický, a proto se zákonem umožňuje, aby i v těch případech, kdy to nemají v zakladatelských dokumentech, mohli do konce června rozhodovat prostřednictvím ať už vzdáleného přihlášení nebo per rollam. K tomu, co řekla paní ministryně, protože ona tady často, a bylo to i na půdě ústavně právního výboru, a znovu jsme tam tu otázku kladli, netýká se jenom obchodních společností podle občanského zákoníku, respektive podle obchodního práva, ale týká se samozřejmě i všech dalších právnických osob, včetně politických stran, včetně spolků, sportovních organizací a dalšího, všech právnických osob. To je jenom na dokreslení a doporučuji Poslanecké sněmovně, abychom tento návrh zákona schválili. Děkuji. Nyní bychom měli rozhodnout o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Bylo navrženo, abychom ji vedli. Já tedy nechám hlasovat. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro to, abychom vedli obecnou rozpravu. Kdo je proti? Já vám děkuji. V hlasování číslo 5 je přihlášen 87 poslanců a poslankyň, pro 73, proti nikdo. Já tedy v souladu s tímto rozhodnutím otevírám obecnou rozpravu a ptám se, jestli se do ní někdo hlásí. Jelikož nevidím nikoho, kdo by se hlásil do obecné rozpravy, obecnou rozpravu končím. Ptám se, jestli je zájem na závěrečná slova po obecné rozpravě. Předpokládám, že tomu tak není. Ani nebyly předneseny žádné návrhy, které bychom v tuto chvíli měli hlasovat, takže já otevírám podrobnou rozpravu. Ptám se, jestli se do ní někdo hlásí. Není tomu tak, takže podrobnou rozpravu končím. Znovu se zeptám, jestli je zájem o závěrečná slova po podrobné rozpravě. Není tomu tak. V tom případě končí druhé čtení tohoto návrhu a nic nebrání k tomu, abychom přistoupili hned ke čtení třetímu, pokud se nikdo necítí, že by tomu tak nemělo být, takže protože podle paragrafu 99 odstavce 7 zákona o jednacím řádu ve zkráceném jednání může následovat třetí čtení návrhu zákona bezprostředně po čtení druhém, zahajuji třetí čtení předloženého vládního návrhu zákona. Zpravodaj a navrhovatelka jsou již u stolku a já otevírám rozpravu k tomuto návrhu ve třetím čtení. Ptám se, jestli se někdo hlásí do rozpravy ve třetím čtení. Nikoho nevidím. Rozpravu tedy končím. Ptám se, jestli je zájem o závěrečná slova ve třetím čtení. Není tomu tak, takže já prosím zpravodaje poslance Marka Bendu, aby nás seznámil s procedurou, která věřím bude primitivní. Prosím. Vážený pane místopředsedo, procedura bude opravdu jednoduchá, protože žádné pozměňovací návrhy nezazněly, čili můžeme hlasovat o návrhu zákona jako o celku. Poprosím vás, abyste přednesl návrh závěrečného usnesení. Ano, souhlasím, není o jaké proceduře hlasovat, takže přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna vyslovuje souhlas s vládním návrhem zákona, kterým se mění zákon číslo 191/2020 sbírky o některých opatřeních ke zmírnění dopadů epidemie koronaviru SARS-CoV-2 na
osoby účastnící se soudního řízení, poškozené, oběti trestných činů a právnické osoby a o změně insolvenčního zákona a občanského soudního řádu, ve znění zákona číslo 460/2020 sbírky, podle sněmovního tisku 1112, ve znění schváleném Poslaneckou sněmovnou. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? To je hlasování číslo 6. V hlasování je přihlášeno 88 poslanců a poslankyň, pro 81, proti nikdo. Konstatuji, že s návrhem zákona byl vysloven souhlas. Pokud nikdo již nemá nic dalšího, tím jsme projednávání tohoto bodu vyčerpali. Já děkuji paní ministryni, děkuji zpravodaji. Končím projednávání prvního bodu této schůze. A jelikož jsme tím projednali stanovený pořad 77. schůze Poslanecké sněmovny, tak tímto končím i tuto schůzi. Děkuji vám všem a přeji příjemný zbytek dnešního dne.